Takže čau, já vás vítám tady u toho videa, který jsem vůbec neměl v plánu dělat, ale rozhodl jsem se z jednoho lichýho prostého důvodu. Dopředu bych jsem chtěl říct, že nejsem žádný borec, žádný odborník, nemám s tím jakoby skoro žádné zkušenosti, ale abych to uvedl na tu pravou míru, tak začalo to tím, že nebo na motorkách jezdím sice od malička, ale nejsem v tom vůbec nějakým způsobem dobrý nebo něco podobného. Takže jsem se jako do ničeho takového nechtěl pouštět. A první tlumiče mě čekali na můj Suzuki LTZ 400, kde byly vepředu de facto, nepamatuju si značku, byly tam nějaký jakoby lepší dávaný a nechával jsem je dělat jenom z toho důvodu, že když jsme s klukama začali jezdit, tak všichni říkali, hele, nech to udělat, to se musí dělat každý 2 roky, poznáš to. Řeknu na rovinu, že to stálo ty přední 2 tlumiče, myslím si asi 7-8 tisíc, kecal bych, to není důležitý. Důležitý je to, že já jsem nepoznal vůbec žádný rozdíl. Ty tlumiče jako nebyly úplně asi ve špatném stavu a já jako amatér prostě jsem nepoznal vůbec nic. Dobrý, takže to jsem jako v uvozovkách neřešil. Nastalo to až potom, když jsem si kupoval Suzuki LTR 450 a tam už bylo to, že byly Foxy, vzduchový Foxy a tam mi začal tenkrát z nich utíkat vzduch, takže jsem to chtěl zase řešit, že, skrz nějaký servis a tam byl teda kámen úrazu, že jsem to dával do jednoho, kde prý není problém. Pán prostě mi to vrátil s tím, že ty tlumiče jsou v nějakém jako špatném stavu, že jsem se o ně nestaral, takovýhle podobný keci, říkám OK. Scháněl jsem dál. Nevím, kdo se v tom jakoby vyzná, tak ono těch tlumičů asi moc není, nebo prostě nevím, sehnal jsem potom nějaký servis, byly to tlumiče, myslím, teď nechci Fox Fall Evol 2 nebo něco takového, byla to jakoby ta malinko starší generace. Za mě největší problém, proč to někdo nechtěl dělat, tak byly určitě díly, že se na to blbě scháněly díly. Takže tenkrát jsem byl někde, nebo volal jsem myslím do Prahy, nějaká fakt jako firma, která se zabývá profíkama, tam teda byli ochotní, říkali na rovinu, že tam je problém s těma dílama, že by mi to chtěli udělat, ale že si to nebudou brát dřív, než ty díly seženou. A to byl moment, kdy já jsem se jakoby rozhodl, když prostě už jsem půl roku musel tam tenkrát ten vzduch furt do toho jako dopumpovávat, tak jsem se rozhodl, hele nic, prostě zkusím to YouTube, že jo, učitel nejlepší. Našel jsem to na YouTube a podle YouTube, tenkrát na eBay jsem někde objednával teda do toho ty gumičky, tyhle ty blbosti. To mi přišlo a rozebral jsem to, složil jsem to a fungovalo to minimálně, nebo takhle, vzduch přestal utíkat, ale funkce toho tlumiče za mě se jakoby nezměnila. Jo, já prostě si myslím, že 70-80% lidí to nepozná, pokud ten tlumič není vyteklý nějakým způsobem, tak nějaký nastavování vozoubek, vodva, z mý zkušenosti já to prostě nepoznám. Já třeba, když to vezmu k té Suzuki, k tomu LTRu, tam byla hrozně velká výhoda, že jsem tenkrát tam měl k tomu nějakou tabulku váhovou a na mý kila já mám 90 kg, takže na mých 90 kg to vycházelo něco, jo, když to řeknu blbě, když máte 20 cvakání těch stupínků, že jo, tady je nějaký ten odskok, tohle, tak všechno to bylo na prostředek na můj váhu. A jezdilo se mi na tom fakt dobře, takže můj názor asi je, že prostě ty tlumiče opravdu vždycky ten střed bude nějaký střed a pokud nejste nějaký profík a opravdu nemáte tvrdost jako trati a tohle, tak nějaký štelování pro vás stejně je pase. A teď, aby jsme se dostali tady k tomu. Zase, nebylo to, že bych chtěl úplně ušetřit, protože ty tlumiče prostě, ne, že bych se to bál, asi jako trošku, jo, ale prostě se do toho člověku nechce, hlavně skrz ty věci, skrz ty díly, že se na to blbě nějaký manuál hledá a podobně. A tady to bylo vlastně obdobně. Kamarád, co spolu jakoby hobby fakt jezdíme jenom jako rekreačně, tak ten má Hondu CBRO a nechával si tlumiče dělat z toho důvodu, že mu tlumič tek. Nechával si to dělat u jednoho, tam se mu to vrátilo, dělalo to samý, to byl teda nějaký taky takový podle mě asi hobby klučina, potom to dával dělat nikam, tam to stálo zase, si myslím, kolem 7 000 a sám říkal, že prostě ty tlumiče, že mu přijdou horší než předtím, když to může být pocitový, nicméně teda aspoň netečou. A tady u tady té Suzuki, tu jsem si kupoval teďko jenom, protože 4 jsem prodal, takže tohle to mám jenom na blbnutí. Tu jsem si přivez a levej tlumič, samozřejmě tady, jak je to Gufero, tak okolo toho Gufera tek, ale fakt jakože hodně tek, jo? Že to nebylo, že by to slzelo, ale prostě už přes noc tam potom byla taková loužička. Takže co teď s tím? To video točím z toho důvodu, že jsem nenašel tady na tu Suzuku vůbec žádný videonávod, takže jsem si říkal, kdyby to dělal jeden z vás, někomu to pomohlo.
asi jako bych byl rád, protože jsem srdcař. Nicméně mě už zarazilo to první, nebo zarazilo ten tlumič je, nejsem kdyby něco, tak jo, nejsem profík, ale určitě je vzduchový ten tlumič. V normálním tlumiči, nebo co jsou, tak je pružina, tady v tom tlumiči žádná pružina není. Tady je ventilek, tam se fouká vzduch, to vlastně bylo stejný jako u toho Foxu, že jo? To je podle mě jako na tu váhu, na tu tvrdost. Takže tady ten tlumič byl fakt, nebo je jednoduchý s tím. Ono ve finále jako v obtížnosti to asi podle mě nemá vliv. Já co jsem to viděl na obrázkách, tak tam prostě jediný, což je ještě navíc vlastně pružina. Já jsem si tady na to objednával sadu. Ono podle mě to bude asi pasovat jako na vícero tlumičů i s těma kluznejma ložiskama, co běhají vlastně v tom futru toho tlumiče. A olej podle mě tak jo, nevím, prostě hrozně špatně se to hledá, ale měl by to být, jsem ani nevěděl, je rozdíl na zadní tlumiče, olej na přední tlumiče, ale tady do toho by měl být ten, ale to asi potom je na každém zvlášť. Já už jsem teda ten jeden rozebíral a protože jsem vůbec jako neměl v plánu to natáčet, ale potom jsem si řekl, hele, někomu to třeba pomůže, někdo to uvidí, myslím si, že na tom není vůbec nic složitýho a hlavně další věc je, že třeba na ten Foxový tlumič, tam jsem si musel vyrábět jako soustružit spoustu přípravků a blbostí, jsem se blbě rozebíral. Tady na to uvidíme v tom videu, že fakt jako není potřeba relativně vůbec nic. Takže jsem si ten druhý tlumič nechal na to, že to zkusíme natočit, třeba to někomu pomůže. Takže si myslím, že na to můžeme asi jít. Takže začneme s tím, že vyndáme ten tlumič z té motorky, já jsem ho tam chtěl nechat, i když to asi jako zvládne každý. Ještě bych si mohl jenom pro vás, já teda tady na těch tlumičích nevím, kolik má být foukáno. Asi se to někde dá najít. Já si nejsem jistý. Ten levej, co tek, tak už samozřejmě nebyl žádný vzduch, že to kufru nedrželo ani vzduch, jo. Takže tady já jsem řekl levej, on to je pravý, ale to je asi úplně jedno, to si hrát nemusíme. Tak schválně jenom kolik tam je, 1,9 barů, aby to bylo pro nějaký anglány, nevím, jestli to tam uvidějí. Takže co to je, 27,5 PSI, tam je, jo, může to být taky míň, to už je zase podle jako váhy vás, ale přibližně, kdyby to někdo prostě foukal, tady to bylo tohleto, určitě se to dá najít podle nějaký tabulky. Takže já doufám, že na nic úplně nezapomeneme. Já si začnu tím, že si ten tlumič, mám tady někde ten ventilek, ale nechci ho teď hledat, nechci se tím úplně zdržovat. Já si ten tlumič prostě jednoduše jenom odfouknu. Tak, tlumič je odfouknutý a doporučuju, ono to podle mě by tak mělo být, už na motorce, když je, tak si povolit tohletu vrchní matici. Já ji můžu ukázat, mám ji vlastně tady. Je to ten vršek, jo, je to tohleto. Ono to je, já to tamhle ukážu, určitě na to je nějaký special klíč, ale tady teda buď mám štěstí, nebo to fakt není tak, nebo nebylo tak hodně utažený. To nevím, ale já jsem to dělal, se teda taky přiznám, že jsem ten první rozebíral, už je to delší dobu. Narodil se mi sviš, takže jsem na to neměl tak vůbec čas, manželka mě nechtěla pustit, ale klíč je to 50 a ona to podle mě byla nějaká 49. Že jsem, ano, já mám 50 klíč a já si myslím, že jsem to dělal, že jsem si tam dával takhle plíšek. Abych si tu vůli jako vymezil. Nebo nedával? Já si myslím, že dával, ale možná jsem tam dával nějaký... Ještě kouknem na nějaký slabčí, to jsem si mohl teda připravit. Ale nevadí. Tady mám podložky pod soustru. Já jsem to tady v tom momentu střihnul z jednoho prostého důvodu, protože vršek toho tlumiče vždycky, co jsem jako viděl, nebo to, tak jde povolit fakt jako jednoduše. Jo, jak se bavíme, ono to je podle mě 49. Já jsem to měl na 50 klíč s tím, že jsem si to tady vždycky plíškem, jak jsme viděli, vypodložil, aby se mi to nežvejkalo. Tady to je vidět, že to fakt šlo vždycky krásně.
A tady na tom druhém tlumiči prostě smůla, to někdo musel dorvat takovým stylem, že to nešlo povolit. Ale jakože to fakt nešlo povolit. Takže samozřejmě on se na to prodává klíč, není ani jako nějak drahý, já si myslím, že stojí kolem 500, 800, je to takový prstýnek, ale já jsem na to neměl čas, takže jsem si včera vyrobil, nařezal jsem si takovýhle plátky železný a vyrobil jsem si to vlastně přímo jo, na tu matici. A musím říct, že tady z toho jsem povoloval, co to je, metr ten trhák, metrovým trhákem, nemohl jsem to ani tím metrovým trhákem vršek toho tlumiče povolit, jako fakt mazec. Takže to jsem s tím malinko takhle nepočítal, ale OK, nevadí. Nejvíc mě teda na tom vadilo ani nevýroba toho voříšku, ale že jsem to musel rozšroubovat takhle celý. Nicméně už jsem si to teda povolil, ale fakt to byl docela porod. Co nás čeká dál? Takže teď tlumič máme jak máme, povolíme si, já si to tady značit ani nechci, nepotřebuju jako otočení toho tlumiče, protože ono je ve finále jedno jak to je jenom tak jakoby nějakou samlepku, takže mi to je fuk, takže si povolíme ty vrchní brýle, spodní brýle. To bude asi tady pod tím hádříkem. Tady je prostě přesně vidět, že já jako nejsem úplně, že bych jako ty momenty, jak to mám říct, samozřejmě to jde bez nich, ale mám to rád přesně tady z toho důvodu, že vždycky jeden šroubek je pomalu povolený, druhý je zase utažený takovým stylem, že to je až jako nepřirozený. To je teda věc, která mě jako vadí. Ale to už jako asi jedno, to už bychom potom chtěli moc. Tak, už to máme krásně volný. A teď by tlumič měl vidlice, tlumič a tady nebudu asi bavit s nikým, jak se to má nazývat. Za mě to je jako tlumič. Tak, takže takhle ho máme venku. Já ho mám takhle, z takového toho nejhoršího, co ho máme. Tady je vidět, že ten volej nějakým způsobem v tom funguje, i když tam vlastně ten vzduch není, nebo je tam minimál. Tam ten už teda jako nefungoval, ten byl úplně dead. Ten byl jako opravdu po smrti. Ještě když ho takhle možná mám, tak co já jsem teda nikde čet, nevím, jestli to je pravda, jestli to k ničemu je dobrý. Tak co máme všechny tyhle ty štelováky, tak by se měly povolit, měly by být povolený. Jako asi kdyby nebyly, můj názor je, že by se úplně nic nestalo. Myslím si, že to je tím, že potom při tom vylejvání, následném dolejvání toho oleje to asi zvyšuje jakoby průtok, otevření nějakých těch kanálků v tom tlumiči, ale to už jako nemůžu říct, protože to 100% nevím. Takže já si ten tlumič, chtěl bych do svěráku si udělat takový Včka, vingliky, abych si to nepoškrábal. Oni to teda prodávají, viděl jsem, že prodávají na magnety a to se mi líbí. Nicméně furt na to nějak není čas si to koupit. Takže hele, já si to takhle, tady za tu spodní brýli, upnu do toho svěráku, abych si to zbytečně ten hliník nepomačkal. Čekat, tady mám ten šroubek, tak. Si to dáme.
ještě ke mně trošičku, ať si ho tam zbytečně neodřem, ale možná ho budeme muset dát teda vejš. Nebo takhle, nemusíme ho dávat vejš, ale dáme si pryč tady ten šroubek, ten nám tam vadil. To bude asi nejjednodušší. Tak. Nicméně můžeme použít, když máme tu naší krásnou matku vyrobenou. Já si tady nepůjčím. Stříhnem. Bude střih. Tak. Půjčíme si tady krabičku. Vezmeme si tady velkou ráčnu. Takže vyšroubujeme tu vrchní matici. Tak. A. To už je to přepumpování toho oleje. My si to můžeme krásně povolíme. Myslím si, že to byla 14, ale jsem si řekl 15. Teď ze spoda toho tlumiče, tady, když se podíváme, tak je imbus. My imbusy máme. To asi to není moc velký, nebo to spíš ten... Ne, dobře jsem to... Tak, to máme dobře.
Jo, ono tady to jde tekon dobře, ale ta tyčka se tady někdy protáčí. Já vím, že někdy ji dávali jako do boku, že si ní zapáčili. Tak. Si vylijeme olej. A z jednoho důvodu zkusíme udělat to, nebo zkusíme, pro mě uděláme, protože se přiznám, že jsem nikde nenašel množství, kolik ho tam má být. Tak si ho Prosím, pochod, Arna. Ještě by se nesmířil s tím, že jsem se samozřejmě.
je taková špinavá práce. Moc to jako teda... Tohle jsme si taky mohli vzít toho malinko dřív, že? Myslím si, že to teda nebylo dělané dlouho, protože špinavý, i když teda takhle to špinavý, to černý, co tady bylo na spodku, tak si myslím, že je to uvidíme, až rozebereme ten obal jakoby s tou písnicí, to bude kompozit z těch šál toho tlumiče. Jo, a vlastně dole, co my jsme vyšroubovávali ten velký imbus dole, tak to je vlastně dole v tom, nevím, jestli tam asi vidět nebude, ale spodek a ten zapadá tady do toho. Množství oleje v tom tlumiče, tady, když se podíváme, je 500 ml plus tady může být 20, jo, takže kolem půl litru je v tom tlumiči. Nikde jsem četl, že to úplně jako není důležitý, jestli tam je 550 nebo 600. Já jsem si myslel, že to musí být přesně a prej to úplně jako na mililitr být nemusí. Takže, a jak rozebereme tuto? Tady máme to stírací gufero. Takže si opatrně zkusíme to gufero takhle šroubováčkem pěkně dokola stáhnout. To si takhle sundáme dolů a vevnitř je to těsnicí gufero a to tam drží. To nám tam drží pojistka. To je zajímavé, že zrovna tady na tom tlumiči v vidlici to fakt jde jako dost blbě. Na tom druhém to šlo líp. Tak a teď konci to gufero z toho vlastně normálně tou nohavicí toho tlumiče takhle No, tam ještě bude volej, pozor na to. Tak. Tady bych řekl, že vypadá teda paradoxně líp. Počkej, pozor. Tady to bylo tohle z toho. Ne, tak tohle bylo docela dobrý, tohle bylo už vidět, že je hodně. Nebo hodně, no. Na vnitřku. Tady kecám na vnitřku. Tady je vidět, že už je dost projektů. Takže
Když pojedeme jako souvisle od držku. Vršek. Tohle. Tady máme to těsnící gufero. Tady, když se to nandává, tady si myslím, že není problém. Protože tady vlastně není závit, čo? Nebo jak to je. Takže tohle gufero takhle stáhneme dolů. Jo, tam už jsme rejpali podložku, takže podložka je vyrejpnutá. A teď celý takhle s tím bouchnem a krásně s tím vyjedeme ven. Tady jsou ty ojničky, nebo ložiska, že, po kterých jezdí ten tubus, takže vezmeme v pořadí, v kterém byli. Já si je skládám zpátky, nebo ne zpátky, ale beru si je, abych to složil zpátky. Tady máme to gufero těsnící a tady to stírací. Takže teď si ten tlumič, tu písnici krásně očistíme. A tady máme nové díly. Takže si můžeme začít. Dáme si první to gufero stírací. Jo, máme tady i vazelínku. Možná bude lepší si tím tukem takhle líznout to gufero. Já teda mám rád ten Silkal, takže některé ty tlumiče tady mají určitě závit. Vím, že teď přemýšlím, jak to tam teď je, ale na nějakém videu, co ten závit, jestli ten tam drží tu horní. Ne, ta horní matka jde tady do toho. To přemýšlím, z jakého důvodu se to tam dává. Ale vím, že tady někdo má roztok kvůli tomu nasazování toho gufera, aby se neříznul ten břid. Tady já bych se toho asi jako úplně moc nebál. Tak bych se toho možná bál. Rozhodně teda nevím, jaký přípravy bych na to tady vymýšlel. A Jägermeister s apkou za 279 korun. Albert. Milová pizza
Nový Revitalisty laser na oční báčky vypne a vyhladí oční okolí už za 15 minut a dramaticky promění váš pohled. Takže to si můžeme stáhnout dolů. Sledujte účinky 1 na To máme vlastně tohle. Teď je za mě to důležitější a to je to těsnící. Vychutnejte si Vánoce s IKEA. I malý dárek dokáže vykouzlit zázrak. Vánoční zlatá rybka pod stromečkem plní i ten Zajímavé je, že tady bylo teda s pružinou, tady je bez pružiny. Tak doufejme, že jo, ona tady je pružina, ne, tady je taky vevnitř. Zvláštní. Tak doufejme, že to bude fakt. Asi to jenom, nebo doufám, že to je tím, že to je jinčí značka. Využijte slevu 40% na všechny vánoční balíčky. A pro členy Rossmann klubu akce 1% na dárkové tašky. Nakupujte v aplikaci Rossmann klub nebo na rossmann.cz. Rossmann a život je krásnější. Možná, jestli by pomohla třeba do teplé vody na chviličku, ať změkne trošku, ale... Tak a teď, když pojedeme, tak jsme měli ten plastový kroužek, dáme dolů, kovový kroužek, dáme dolů. Teď tam je tohle uší, to znamená, že to uší by mělo být tohle. Limitovaná edice Jablko a Skořice. Krásné vánoční svátky přeje Hitl. Ten kroužek nám vlastně zapadá potom v té trubici, já nevím, jestli to tam bude vidět, ale jakoby tady v tom prstenci tam by to mělo, nebo mělo, tam to sedí. Tak a poslední díl segmentu. Máme tady. Krásně vyhrané, ostatně, že by letos opravdu byly zázračné Vánoce. Přání Ježíškovi. Máte krátce. A ten nám bude sedět tady v tom. Věc, kterou já jsem tady neřekl, a ještě teda nevím, jaký udělám, nebo nevím, jaký udělám, tak je, co se týče naklepávání toho gufera. Je na to přípravek. Určitě se zase někde kupujeme, ho určitě kupovat nebudem. Buď by se to dalo na prasáka přes něco překlepnout, já přemýšlím, že si tady něco vysoustružím, buď nějaký, najdu plastovou trubku, rozříznu si ji a přes ní tam to gufero hezky naklepnem, protože na tady tom guferu záleží hrozně moc, takže na tom si dáme bacha. Nicméně si myslím, že už bychom teď mohli jenom zkusit tady takhle očistit tu drážku, kde jsme měli to pero.
A tady pro nás bude důležitý si to zase máznout. Pač sem nám musí to bufero zapadnout, takže tady bych to jako fakt máznul. Takže já, na to je takový přípravek, ale ten nemám, takže já jsem to udělal tak, že jsem vzal to starý, co bylo, rozříz jsem ho takhle v půlce, takhle si ho dám přes to a nejdřív jsem si to jakoby domáčk dolů, že jsem si to jako srovnal do roviny, vyjedu, pak takovýhle kladívko, nějaký jemný. Asi to není úplně ideální. Že s těma kuferama to je fakt jako takový těžký, ale S naší minutovou půjčkou samozřejmě můžete mít peníze do pár minut. Navíc se stále výhodným úrokem již od 4,3%. Raiffeisenbank. S čipem od Prep se dobíjení elektromobilů v síti Prepoint vyplatí každému. Ať dobíjíte jen občas, pravidelně, na dlouhých cestách, ve dne nebo v noci. Vyberte si svůj tarif na pre.cz/Prepoint. tam to akorát nevidím. Kauflandu již od středy superka. K-Classic mandarinky za 16,90. Opávy a fidorka, různé druhy za 7,90. A Božkov vaječný likér za pouhých 109,90. Kaufland.
Jo, a podle mě je důležitý, aby ten olej vlastně už, aby se to takhle obzdušnilo a on už jde tady zpátky nahoru do té regulační hlavice. Jo, to je vidět, že tak krásně, jak to jde dolů. Už takhle ukážu. Tak už nám se takhle vrací nahoru. Takže teď jenom vyndáme zpátky, našroubujeme, utáhneme a mělo by to být. Vybila se mi kamera, ale tam už nebylo, že jo, utáhl se to pod tím víčkem, tohleto se dotáhne, co to jde takhle v ruce, vršek se utáhne, až potom to bude v brejli na motorce. A teďkon ten tlumiček máme, tak si ho už akorát nafouknem. Já si teďkon přesně nepamatuju, kolik tam bylo, když jsme to rozebírali, já si myslím, že tam bylo nějakých 2,5 baru. A to je, že jo, záleží na váze, podmínkách, blablabla, blbostech, takže dáme 2,5, pak se nějakým způsobem od toho můžeme odpíchnout. Jo, máme 2,4, dáme 2,5. De facto kontrola toho tlumiče by měla tady u toho vzduchového být i výhoda, že on, když bude to gufero špatný, toho těsnící, co je na ten olej, tak nebude určitě držet ani ten vzduch. Ono už takhle v ruce by mělo být znát, když to přitvrdíme a dáme to na de facto oboje dvoje, když přitvrdíme, tu bychom se měli vystříhnout, ale stříhat to asi nebudem, když jsem to stejně nikdo nekouká. Já to video schválně dám. Já tady kouknu na, jestli to tam bude vidět, kolik tam je motohodin. 0,3 motohodiny tam je. Takže až s tím něco najedu, dám jenom video, jestli tu tlumič neteče, jestli drží. Když to bude všechno OK, hodím to sem. Tak doufám, že to aspoň někomu pomůže. Tak jo. Takže nic na tom není.